Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího našeho videa. Dneska bych vám rád představil krbový kamna, krásný krbový kamna o značky Romotop. Konkrétně je to model Ovalis A, to Ačko je tam jako akumulační. Jsou to kamna, které vlastně jsou vybavený akumulačníma prvkama v podobě. Tyhle ty krásné vlnkové keramiky, opravdu to vypadá moc hezky. A dá se ta akumulace ještě rozšířit. A to vlastně na tuhle tu horní část, kdy vlastně se dá tahle ta leta část kompletně otevřít a sem ještě můžete další akumulační materiál v podobě akumulační kamenů vlastně vyskládat. Jo? To znamená, že můžete mít vývod jak nahoru, tak dozadu a furt vám krásně topí vlastně uh, ještě vlastně ta trubka s těma spalinama vám krásně vytápí tu akumulaci. Ta akumulace opravdu prodlužuje radikálně dobu vytápění těch kamen. Jo? To znamená, i po dohoření topeniště, tak budete mít krásně další teploučko v podobě vlastně té akumulace a je to opravdu další třeba 4-5 hodin, vám to bude krásně dál topit. Takže ideální na noční zátopy, když naložíte opravdu pořádně toto topeniště, který je poměrně velký. A ideální opravdu na to, že se to natopí a budete mít krásně ještě teplo i ráno. A navíc budete mít ještě díky tomu, že to topí zpět, v podstatě zpátky do, tý, do toho topeniště, tak budete mít žahavý krásně, nebude to úplně nikdy vychladlý. Ten výkon těch kameny je 3 až 8 kW. Uh, regulovatelný, to znamená, je to vhodný i pro nízkoenergetické uh, domy. Je to opravdu uh, typ kamen, který opravdu můžete použít jako uh, druhý zdroj tepla do domácnosti je to krásný designový kousek, takže i pro lidi, kteří chtějí opravdu pěkný kamna, tak aby si vychutnali opravdu ten oheň, tak toto peniště je krásně veliký, ty kamna jsou pěkně, pěkně oválný, takže to je i opravdu krásně designově moderní kousek. Jo, jde jako pochromovanou kliku, když to otevřu vlastně, tak vidíte krásně to velký topeniště, což je, což je super. Dá se potom využít vlastně ty špalky je se stavě i na výšku. Můžete samozřejmě na šířku, protože už je to širší topeniště. Centrální přívod vzduchu ty kam na, samozřejmě mají, je buď ze spoda, nebo ze zadu. Záleží podle toho, jak vy máte vlastně tu přípravu. To znamená, buď vám to jde z podlahy nebo vám to prochází ze zdi. A tady vlastně v té spodní části vidíte eh, regulační páku, kterou ovlivňujete vlastně výkon tohoto peniště. No, takže klasický, otvírám eh, přívod vzduchu a zavírám. Čím víc vzduchu, tím větší výkon těch kamen, eh, tím víc ty kamna okamžitě hořejí. Další věc, právě která eh, je vlastně eh, vhodná pro ty eh, nízkoenergetické domy nebo rekuperační domy, chcete tak tam je to o tom, že vlastně má to extrémní těsnost komory. To znamená, když to zavřu, opravdu nenasávají falešný vzduch ty kam na nikde a hořejí opravdu fantasticky. Poznáte to na tom, když tu páku toho externího přívodu vzduchu uzavřete nebo otevřete, tak buď okamžitě pohasne oheň, nebo okamžitě se rozhoří. Jo? To už je známka toho, že, ta, že toto že to je opravdu hodně kvalitně udělané a samozřejmě veškeré ty moderní funkce dneska, který lidi hledají u těch kamen, ať už to je oplach skla, dvojí spalování a tak dál, tak tady tyhle ty kamna samozřejmě mají. Jo? Takže to je vlastně asi k tomu topeništi. Když se podíváme, nebo ještě bych opomněl vlastně, ještě bych opomněl, máme tady ve spodní části to dno vlastně toho topeniště, to je kompletně z litiny, takže to je opravdu masivní materiál, který vám vydrží prostě řadu let. A co se týká Popelníku, tak popelník je vlastně takhle velký. Není nějak výrazně velký, ale nemusíte se vůbec obávat. Ty kamna mají 83% vlastně účinnost, takže toho popelu opravdu nezbývá jako by mnoho, když budete topit kvalitním suchým dřevem, tak opravdu budete vysypávat třeba třikrát do týdne. Jo? Není to o tom, že byste každý pár hodin lítali a vysypávali popel z popelníku, to se bát určitě nemusíte. Tak, co se týká té tý spodní části, tak ty kamna jsou vlastně e, vybavený ještě takhle vlastně otevírací přihrádkou. E, ta přihrádka je vhodná určitě na nějaký e, krbový nářadí nebo nějaký jiný materiál. Nevidím to moc jako dřevník, jo? i když kdybyste si koupili nějaký dneska hodně prodávají to designový dřevo, který je opravdu nasekaný na jemný malý špalečky, tak by se to tam asi vyskládat dalo, ale myslím si, že pro lidi, kteří budou topit klasickým normálním dřevem, tak to není využitelný jako dřevník, ale spíš jako zásuvka na, na podpalovače různý, na, na krbový nářadí a tak podobně, jo? rukavice a tak dál. Jo, tady vlastně ve spodu potom je vidět ten externí přívod, ten si ukážeme potom v detailu. A dá se tedy víc buď ze zadu nebo, nebo, ze spoda. Tyto krbový kamna od značky Romotop bych určitě doporučil, protože je to opravdu spolehlivý výrobce, je to jeden z největších výrobců vůbec v Evropě kamen. Kamna dělají fantastický, v podstatě ani nestíhají vyrábět takže určitě pokud budete chtít takhle krásný kamna na vodromotopu, doporučuji i před zimou jako udělat dřív objednávku, protože bohužel prostě ten romotop potom v průběhu té sezony toho má tolik, že, že vůbec nestíhá, nestíhá vyrábět. Nově jsme si pro vás pro tento rok na náš web připravili akci, kdy vidíte dva košíky. Jeden košík je s 15% DPH a to znamená, že v případě vlastně zakoupení máte zdarma instalaci, máte zdarma dopravu a jediný, co ten zákazník platí, je v podstatě kouřovod, který použijou ty technici na místě. Díky tomu vlastně získáváte levnější cenu o 6% a ušetříte nemalý peníz, si myslím. A co si myslím, že zásadní děláme celou republiku, takže kamkoliv po České republice vám kam napřivezeme a nainstalujeme. Určitě budeme rádi, když při výběru kamen nás budete kontaktovat nebo nás navštívíte osobně na prodejně. Letos bychom tu měli mít něco okolo 120 kusů kamen, takže věřím, že by to mohla být zajímavá nabídka pro vás všechny, že by si tady každý mohl, mohl vybrat ty svoje, ty svoje kamna. V každém případě při výběru, při jakýchkoliv dotazech, nás neváhejte kontaktovat, rádi vám poradíme a pomůžeme. Děkujeme, že koukáte na naše videa a zase někdy příště se uvidíme. Mějte se hezky na